Čau, tady Derek je Michal, vítám vás u čtvrtého dílu mojí hexit série a je to teda ta moje singleplay série a no, jak jsem minule říkal, tak dneska to bude takový trošku jináčí. Bude to trošku vypadat jako nekonečná série, protože bude timelapse, jelikož budeme stavět barák, jak jsem v minulém díle říkal. Tak jo, čau, se pouštím stopky, dneska máme čtvrtek 28. září, teďka je půl čtvrtý odpoledne, tak stopky běží, já se jenom ještě vyspím a teďka jsem před natáčením malinko hrál za kamerou, byl jsem teda v tomhle lese, trošku těžit. Přinesl jsem si to leto, myslím si, že mi to možná i bude stačit, už samozřejmě nějaký dřevo mám tady, no. A ten barák bych si chtěl postavit trošku netradičně, ještě jsem tam nikdy nestavěl a chtěl bych se ho postavit tady na vodě. A přístup by byl zhruba někde odtud. Tady prostě jak teďka stojí, tak by bylo schody nebo nějaký most a tam by stál ten baráček na té vodě. Tak jo, no. Či já to asi teda nemusím prodlužovat. Zapnu timelapse, vy si užijte hudbu. Užijte si timelapse. A zase po timelapse se uslyšíme, tak jo, čili za momentík jsem tu. Pěkná hudba nám hraje. Tak jo, čili za chvilku jsem tady. No, počkáme se, ještě zajdu sklidit to obilí. Jedno, co tady je. Kde jsou semínka? On tady dropl semínka, ok, tak si jedny vezmeme. Třeba jedny semínka, rychle, dej mi semínko. Dej mi to semeno, sakra. No, to na tohle nechci. Co to je? Koton. Koton to je. Nevím, jak se to jmenuje. Hedvábí. OK, to se může hodit, ale já chci semínko. Tak, výborně. Koton se může hodit, hele, hedvábí, pokud se nepletu. No, bavlna. Je to prostě na ten způsob, taková ta jemná látka. Tady to se mi může hodit. Já jsem jenom ještě hodím tady to. Tak, máme 30, to je na 10 chlebů už. OK. Tak jo, či teďka už to vážně nebudu prodlužovat, zapnu timelapse, už si užijte hudbu. Užijte si timelapse a tu tam je tomu v tom kopci. A po timelapse se uslyšíme, tak jo, čili za momentík jsem tu. Thank you.
jsem zpátky, timelapse trval 2 hodiny, 2 minuty a nějakých 36 vteřin jsem to točil, tak jo. No, ale postavili jsme si teda baráček, most si již tak postavím za kamerou, to už si udělám, ale už mi přišlo zbytečný to točit, no nevím, že si to úplně ukázám, tam takovýhle baráček na vodě, pravděpodobně to ještě někdy budu upgradeovat trošku, je třeba dělat takhle ještě různě sloupy pod to. Tak jo, no ale já doufám, že jsem tam ten baráček, au, co to bylo, to co jsem se hitnul. A já jsem tady skočil dolů. Doufám, že se nám teda takhle ten baráček líbí, no. Říkám, stavil jsem to teda 2 hodiny, to je aktuálně, co jsem zapnul ten timelapse, takže je celkem dlouho. No, jak teda řeknu, mám dělat ty sloupy, tady ty, to tam bylo peklo. No nic, no, tak jo. No, a já to teda asi musím doprodlužovat a... No, ukončím tenhle ten díl. Uvidím, jak to bude ještě dlouhý, jak ten timelapse hodně zrychlím. Tak jo, no. A já vám teda děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vás zapomeňte ohodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu. Přestěhuju se pravděpodobně taky za kamerou, že v příštím díle už budeme přestěhovaný tam v tom našem baráčku, tak jo. No a zase někdy teda u dalšího dílu zatím. Ahoj.